byly to trošku zbytečný nervy dneska nakonec. Jo, byly to nervy, byly, to je úplně zbytečný. Kdyby místo dvou tyčí dali jeden gól, tak to bylo lepší. A co si myslíš, že stálo za tím, že to skončilo jenom na 2-1? Bylo to smůla nebo spíš nějaká nemohoucnost naše? Ne, smůla. Kluci hrají docela dobře a góly tam padnou v zápasech se Spartou a z Plzní. OK. Kdo byl podle tebe nejlepší hráč dnešního zápasu? Byl to někdo jiný než gólman Zlína? No, ten chytal výborně, zachránil 4 góly a za nás Mik. Za nás Mik. OK. Co čekáš od zápasu s Dniprem? Jaký bude skóre? 3-1 vyhrajem a já budu fandit z Polska. OK, díky moc, díky za rozhovor. Čau. Je to hrdina!